Je čas vrátit slovo velká Velké Británii zpět. Bez kompromisu. Buď budeme ctít zásady, nebo nás porazí. Vedla vysokou politiku. Žádné usmiřování se nekoná. Tohle je válka. I své soukromí. Panuje dojem, Margaret, správný či mylný, že jsme zcela ztratili přehled o situaci. Vážně? Margaret Thatcherová. V hereckém koncertu Meryl Streepové. Lid této země věří, že vrátíme ekonomice zdraví a to my také uděláme. Železná lady ve čtvrtek ve 20:15 na Joy Cinema.